To je úplně vyčerpávající a my máme, se blížíme už ke konci, a jako krásná a šarmantní tečka celé publikace je zařazen šatník. Tam se hlavními aktérkami stala módní návrhářka Gábenka Páralová, paní Lenka Dohnalová a paní Zuzana Machová a herečky Nela Boudová a Bára Kodetová. No, děkuji, já nás všechny zde vítám. Ahoj, Nelo, já začnu, ahoj Nelo, já začnu u tebe. Jak dlouho se oblékáš u Gábeny Páralové? A využíváš pouze její služby, nebo máš ještě jiné módní návrhářky? Ráda bych, ne, jiné módní návrhářky nemám. Nemůžu říct, že mám celý šatník od Gábenky, ale Gábenku znám asi 10 let a oblékám se od té doby. A také hlavně proto, že musím říct, že už je to moje kamarádka, tak to je taky ten hlavní důvod a dobře mě zná, takže myslím, že je vždycky důležité, aby ta žena znala, nebo aby ta módní návrhářka přistoupila k té ženě způsobem jako kamarádským, aby jí poradila, protože každá máme své nedostatky, které potřebujeme zakrýt a přednosti zase odhalit a podle toho se pozná dobrý módní návrhář, který vás nenutí do modelu pro tvigy, že když ví, že máte někde nějaké nedostatky. No já se musím absolutně připojit k Nele, protože já když jsem potkala Gábinu Páralovou poprvé a její modely, tak pro mě ona byla naprostým zjevením. Já tady musím říct, že mám velké štěstí, že se u ní oblékám a musím říct, že pokaždé, když si vezmu cokoliv z jejího, ať už si vezmu jenom kalhoty nebo vršek, vždycky se najde někdo, kdo se mě zeptá, odkud tu věc mám, kde může podobný model sehnat. Takže se snažím opravdu jí dělat reklamu, kde to jde, protože ona umí skloubit eleganci s praktičností, umí udělat krásné večerní roby, naprosto do civilu, na kteroukoliv příležitost a vždycky je tam drobný, originální prostě moment, který každého zaujme, takže já opravdu si práce Gábiny velmi vážím. A ještě bych chtěla říct, což nebývá úplně tak vždycky často i u známých pražských návrhářek, ty modely jsou výborně ušité, takže opravdu vypracované podšívky vydrží výborně mnoho let, no. Nestárnou. Tak tím jsme mysleli, ale já si myslím, že to není otázka jenom nás, hereček, že potřebujeme vypadat zajímavě, že jo? Já si určitě myslím, že to můžeme rozšířit na všechny podnikatelky a absolutně ženy, které chtějí jenom zaujmout a být krásné, elegantní a krásné. Já si myslím, že to oblečení dodává sebevědomí a o to jde, že jo? Protože když se člověk cítí sebevědomě, tak se cítí dobře. A ještě já jsem chtěla říct, jestli mi dovolíte takovou věc, o které jsme tady nemluvili. My pořád mluvíme o tom těle, o tom, co je na těle, ale nejdůležitější věc, si myslím, pro nás, pro ženy po 40, je to, aby jsme se opravdu zaobírali svojí duší a svým vnitřkem, že to k tomu taky patří. A o tom jsme zatím, všichni to tady asi víme, ale zatím jsme o tom nepadla věta. Ale všechno se na té duši podílí, co tady děláme. Všechno se na té duši podílí, ano. Já jsem se dostala do takové psychické pohody, jenom po tom omlazení, úpravě zubů, zhubnutí, že skutečně to se nedá srovnat s tím stavem zhruba před tím 3/4 rokem. Takže všechno, co tady děláme, děláme pro naši duši, pro náš klid. Tak, a já se teďka zeptám Gábeny Páralové, jak se dostala k tomuhle projektu a co si o nás, ženách po 40, vlastně jako, jaký je rozdíl mezi ženami třeba 30-letými a námi? Dobrý den, já jsem se k tomu projektu dostala díky paní doktorce Martincové, která mě odpovědala, protože je mojí zákaznicí a docela jsme se spolu natrápili. A je to s tím, že ona je, jako sama řekla, je velká osobnost, dynamická a myslím si, že kdyby to nebyla tak velká osobnost, tak nedá tuhle publikaci dohromady. Já se úplně ztrácím, ještě ty otázky nebudu. Zopakuju otázku. Prosím tě, Gábinko, jestli je nějaký rozdíl mezi 30-letými ženami a ženami po 40? No tak rozhodně je tam ten věkový rozdíl, ale je to taky sbírání zkušeností a
spousta žen po 40 se mění buď k ženám, které rezignují, pak jsou to ženy, které se znovu nadechnou, protože jsou vlastně takový, že se říká midlife, jakože střed života, tak budou cestou rezignace, pak budou cestou pokory, to je to duševní zvedání, alternativní ezoterika a podobně, jejich takové světské věci jsou úplně mimo, nezabývají se, jak vypadají, co dělají, spíš to řeší po té stránce, jako té duševní. Já se na to ptám taky z důvodu, protože já jsem sama řešila, že najednou opravdu je to zlomový věk, ta 40, člověk si říká, tak teď nemůžu jako být zadiblíka, už jako nebudu nosit prostě určité oblečení a hledala jsem ten styl. Takže já si myslím, že každá žena najednou začne hledat jakoby styl. Nechce vypadat jako paní a rezignovat. Chce, si myslím, stále vypadat jako svěže a mladě. Ale jak to udělat, aby nevypadala, aby se nedala culíčky s mašličkama do hlavy a nesnažila se jako za každou cenu být mladá. A v tom si myslím, že právě ty jim dokážeš pomoct. Tak je hrozně důležitý držet ten balans nebo tu pomyslnou ruku mezi tím, jako co si můžete dovolit vůči vašemu věku, postavě, temperamentu, aby přesně nezabředla ta určitá žena do těch vod zrádných a říkám tomu bažiny, díblíkovský, nebo vypadá jak, je to teď použiju takový jakoby eufemismus, paňácovství, že si oblečí něco, co prostě nesouvisí s ní, nesouvisí s jejím temperamentem, nesouvisí s její osobností. Jsou asi daleko nejistější ty ženy ve 40 než právě žena, některé, které jsou inteligentní, vyvíjí se jejich jako vkus, jsou dozrálé, už ví, co chtějí, ty ženy jsou velmi některé sebevědomé, moc dobře už dokáže odhadnout svoje pro i proti. Je to široké spektrum, jak člověk je barevný, tak je i barevné spektrum těch žen po 40. Ono se to nedá paušalizovat, že by se řeklo, jsou jenom ženy takové, nebo takové, nebo takové. A právě proto já se snažím s tou pokorou přistoupit k ním a snažit, když s ní mluvím, s tou ženou individuálně, tak se snažím s ní vycítit tu její podstatu, co jestli je to žena, která přesně ví, co chce, anebo je to žena, která opravdu potřebuje třeba pomoct. No a v tom já si myslím, že je právě výhoda se oblékat u módní návrhářky, než zoufale chodit po různých obchodech a vyhledávat, co by mi slušelo, neslušelo, protože vždycky ta módní návrhářka vám dokáže přesně určit, jak barevnou typologii, dokáže vám poradit prostě na jakou akci si máte co vzít, a vždycky ta rada je tady na tohle. Tak říkám, jako já ti moc děkuji. Já se ještě musím zastavit u těch šatech, které má Nela na sobě, které byly vlastně použity jako krásná barevný kontrast a vychází úplně krásně na té publikaci. Já myslím, že to všichni dokážeme ocenit.